Že se stříhají u vás, tak to stříhají nechty, že? Nestříhám si nechty. Okusuješ? Co? Okusuješ? Ale jo, stříhám, mám pěkné. Dostříhají si řekni jako ta nechty. A na nohách? Na nohách to sedu, no. Co sedeš za to? Jo. Ostříhají tak na nohách. Kleště si ty veliké kleště. A jo, však. Já to na nohách to udělám raz, dva a do rovinky. Aha. A na prstách se s tím pohraju. No pěkně na nohách, pěkně ostříhají nechty. Hej, to je tady ten náš Slavkov. Ale tam je práce, pane Bože. Moc? Tam je práce. Ve vnitřku tam ten nábytek, to je tam přeházané. Hádry na tom. Ličica to má. Ne, začíná makat. Budeš volno, já bych měl volno, ale on tě tam nepustí, nebo on radši bude u potoka tam pálí, ne? Kraviny, že? Vždycky se místo aby se na té chalupě udělalo něco smysluplného, tak vždycky se tam šli pálit, že odrát jabka a spálit, tam to spálit. Tam to spálit, to byla práce celých 15-20 roků. Ano, a chalupa furt cháta. Jo. A prostě dělal, že tam je práce, ale vždycky udělal takovou práci. Vždycky od potoka jak kluk ze základní školy. Ano, jak začal spálit a takové. Mě spálil bundu pěknou šedou, bundu, mě mohl dát, a že by jak ničemu nedostal. Není to otevříte, ne, že? Ne. Mohli jsme udělat průzkum kumbánu. Udělejme tady průzkum. Tam mám bordel, tady mám bordel. To je tvoja kavárna? To je moja kavárna. Ukaž, jak se tady sedneš vždycky. Tady si, pojďte, chléb takový chléb. Nemám pojďte. Já nechodím. Já nemám jak. Já musím operovat malým množstvím peněz a majetkem. Ale počkej, až na tebe jsem bída nějaká, nebo ne. Já jsem teď na tom špatně, jak nemám práci. Jsem na tom špatně. Nemůžeš se nakupovat tak, jak skoro. Byl jsem haura, už nejsou. Haura. Proč nepořídíš hodinky? Já to na to sedu. Proč na to sereš? A já to nepotřebuji vidět. Já to mám třeba v telefonu. V telefonu. Máš hodinky, jako tak. Ale já to mám v telefonu. Já jsem grov, já mám hodinky. A jsi grov Monte Cristo? No, mají hodinky. A jaký jsi grov? Monte Cristo. Grov Monte Cristo. Přijdu tam, potřebuji. Asi tady budu jít po sezeníčko. Tady budu letět po sezeníčko. Mazec, že? Tady můžeš v létě vyjít na pivečko nebo na kafičko. On tam bude jako toto? No, po sezeníčko tam bude v létě. Kavárnička. Ale to nejde doleva, nebo to je v prdeli, to by bylo zase člověka, už by utopili. Kdo? No komunisti by byli člověk. Ale jenom ať jsou komunisti u toho To by byl člověk příživník. Nevím. Ano, člověk, aby by udělali příživníkem. Ne. Ano, to by se dělalo, by tě udělali příživníkem. To už by se nikdy nemohlo vrátit do starých kolejí. Liborku, já tam nevěřím bolševikom, nevěřím sviňám. Sviňám červeným nevěřím. To by byl Paroubek u moci a zase to všechno. On by chtěl, aby i to poplatné nebylo u doktora 30 korun. To by bylo úplně prdeli, to by bylo úplně prdeli. Ale furt se to naklání a oni se nedou domluvit a furt vládnou oba dva, a i komunisty, a i tí, že? No to je to. No, já jsem to poslouchal v rádi, takové to bachralaté, velice bachralaté. A normálně Lampionovým a průzvorem chodí
že dětská, že? A proč to byla velká říjnová revoluce, nebo co? Ne. Chodil jsi také v velkou říjnovou revoluci? Chodil. Já už to nepamatuju. Chodil taky s lampionem. To si já do armě, Vy jste se ještě ve škole učili tanky sovětský, o Sovětů. Ne, moc ne. No jak to ještě, to se ještě páté třídě se učili o Sovětů? Ne. Kdy se neučil? Já nevím, já jsem se neučil nikdy. Mě se meničky, ne? Já! To je nejlepší si dařování na Luce. Že dali prožvat takže to já dělám. Já tady třeba nevím, já! Pomoci, že by bekali tam v tom lesi a to si viděl auto, že? Jo. To nevím. Nepamatuješ? Ne. Kde? Potřeba bych bundu tykovou novou bundu koupit. Co máš tuto? A toto je takové už... Že to, já mám rád kožu, mám. Máš rád kožu? Já kožu mám rád. Co je? Jo, že já už jdu dovnitřku. Tak co schudnout. Já taky, jo. Už si tak... Fura tě učí, jo. Hej, my se máme, že my jsme jak prasata v žítě. Počkej. Hej, ty se stejně máš, že? Tě vykrmuju doma. Nevykrmuju mě. Máš pohodičku, máš své království. Co chceš teď s nimi dělat? Nic. Chceš kopat bunkr pro tak? Liborko, a to je dědině psů. Kde je? To je psů, Za okna. To je psů dědině, Liborku, psíska. Psíska samé. Ne, děda. No pojďme. Je samé psísko.